Asociação era para saber quem era, eu para saber. Red. Red. Nice. Asi pustím moji nejoblíbenější písničku od Karla Gotta, kde rozumím jenom jedno slovo a chat určitě neuhádne který. Hej, co zkusíme? Běž dolů pode mě. Jako... Vyskočím na hlavu, jestli mi to ubere. A jak by? Ukáž, zkusíme. Musíš pode mě tady. Chytej mě dolů. Nechytím spajku, já tě chytím. Nesmi. Bude se tvrdou koudel, ty vole. Dáme závody. Tak do jo, první dojede tam... sem. Ok, ale musíš tam nastavit nějaký soundtrack. Tak už tam mám. Čekujte, jak ho naperu v té zatáčce. Pěkně, jo. Já jsem prde. Musíš jet? Let's go! Let's go! Jaký cover? One eight, one dream. Kdybo mě střel. Boom. Granát namazený. Ale u mě taky vypadá i rána do těla. Ajajaj. Počkej, měl helmu a teď nemá? Viděl jsi to? Jo. Takže mu zmizla helma a přežil to. Levá pravá, levá pravá, levá pravá. Doufám, že aspoň v jednom z nich bude M24 nebo AVM-ko, no. MK14. Škoda, že mám full trojky, no. Děkuji ten night. Na masku. Tak pojď fešáku. Mrtvej. Čo těbe, no oni mě ještě k tomu zónu, ty vole. Horší ten záda, no. Zabili toho teammatea a pak zabil tam toho nalevo. Byl lepší. Byl lepší. Jakoby.
Nice. Na to chvíli jen říkáš. Hej, oni tady jsou lidi. Proč mě jako trefil třikrát za sebou? Za plotem hází nade? Naproti mě přímo? Kolik toho chce? Je, proč trefil třikrát mě za sebou? U mě se byl jak Mario, ty vole, když byl. Děkuji, třetí patro. Dám mu double tap. Tam jsme byli my. Lava. Chuda. Na lavo tady pod náma. Musím uznat jedna věc k nasrání, když se tě redota zmenší. 500. Má hit. Toho vrchního střílej. Nic, že mi ten compound. Je venku. Za bednou. Najdu ho. Za rámy jí dostřílí. Vidím. Vidím. Rushuju ho. Ok. Chceš pick up? Jo, určitě. Ten pikuje. Ten na týmy. Tak můžeme zpátky, ne? Jo, ještě rychle je loot. Ok. No tady dostav už. Nebo týpci před námi, když jsme hitovali. Já jsem z levý strany. Aha, jo. A furt tam je u toho kamene. Počkej, jak to má. A tady. Je víc zleva. Ale teď trošku níž a měl bys. Vidím. Nice. Střel si někde 55 někde, jo, 55. Hit. Hit. Nice. Už se na nevedle koubí tam. Dobrý, tak ještě ze zdola. Nahoře. Byl zabitej. Nahoře nok. Zalez poslední dva. Jelu. GG. Kolik? 13. 13.